Dobrý den, vážení diváci. Jestli si pamatujete na tramvajové změny v září 2012, které pro nás připravil Ropy. Dokonce se ještě většina lidí pamatuje, kudy ty tramvaje jezdily předtím. To bylo to, jak byly na zastávkách vyvěšeny ty trochu vtipné oranžové reklamy. Další změny připadly na rok 2015 a otevření nového metra A. Ty se ale magistrátu nelíbily a tak se nepoužily. To bylo to, jak měl jezdit strahovským tunelem autobus. Protože ale ta situace v tramvajové síti špatná a navíc při otevření metra tam ubyli cestující, rozhodlo se udělat nové změny tento rok. Na rozdíl od minula byly s městskými částmi a veřejností projednávaly už několik měsíců předem. A taky už ta finální podoba se pár měsíců zná. Ale chápu, že se nikomu nechtějí studovat ty složitý plánky, takže proto jsem tady já a tohleto video, který vám představí novou podobu tramvajového linkového vedení v Praze. Ono to ve skutečnosti není zas tak velká změna, jak se může na první pohled zdát. V Praze máme celkem 26 linek a z toho několik čísel nejezdí. To se týká 19 a 23, kterou ani od září nepotkáme. Takže 26 minus 2, to je celkem 24 linek. A z toho 12, tedy polovina, zůstane ve stejné trase. To znamená, že při troše štěstí se vás změny možná vůbec nedotknou. Abych byl co nejnázornější, projdu Prahu dokola po směru hodinových ručiček a na každé trati ukážu, která čísla tam zastavují a kam se s nimi dá dostat. Vzhledem k tomu, že video natáčíme před změnami, musím vás bohužel upozornit, že naše technické schopnosti nedosahují tak daleko, aby za náma jezdili tramvaje z budoucnosti. Takže tuto nepřesnost prosím omluvte. Udělám všechno proto, aby se to už nikdy nestalo. Začínáme na spojovací, nejenom že tu jezdí jednička, ale právě trať spojovací Ohrada je krásným příkladem oblasti, ve které se nezměnilo skoro nic. Tedy jednička nás odtud stejně jako dřív doveze do severní části města na Palmovku, Maniny, Vltavskou, Štrosmajerovo náměstí, Spartu, Hradčanskou a Petřiny. O něco atraktivnější devítka jede přes nákladové nádraží Žižkov středem na hlavní nádraží, Václavské náměstí, Národní třídu, Újezd, Anděl a Řepy. Jedenáctka nabízí z nákladového nádraží jižní směr na Olšanské hřbitovy, Flóru, Muzeum, IP Pavlovu a Spořilov, s tím rozdílem, že pojede celý den v celé trase až na spojovací. Jednička, devítka, jedenáctka, z toho devítka stále bude jezdit v polovičním intervalu, to dává v podstatě 4 linky na této trati a možnost přestupu na desítku a šestnáctku na Biskupcově. To je slušná nabídka, ne? Ústřední dílny dopravního podniku jsou jedno z nejméně využívaných míst v celé pražské tramvajové síti. Tak asi proto tam jezdí dlouhé tramvaje na lince 5, se kterou se dostaneme přes Flóru a Olšanské náměstí. Do centra na Václavské náměstí, odkud projíždí přes Myslíkovu na Palackého náměstí, Anděl a Barandov. Na Černokostelské se k ní přidává 13 v původní trase na Flóru, Muzeum IP Pavlovu a náměstí Bratří Synku, která bude nově jezdit o víkendu. A také zůstala nezměněná 7 jižním okruhem z Černokostelecké na Strašnickou, Průběžnou, Kohynor, Otakarovu, Albertov, Palackého náměstí, Anděl a Radlicko. Trasu původní 5 nyní jezdí 15 až z Olšanských hřbitovů na Flóru, Olšanské náměstí, hlavní nádraží, Masarykovo nádraží, náměstí Republiky, Čechův most a potom zase jižně na Kodlářku. Kromě toho tu potkáme ještě linku 26 a samozřejmě metro. V oblasti Hostivaře Strašnice a Vršovic se dost usilovalo o zavedení nové linky v trase 19 před rokem 2012, to znamená z Palmovky na Kubánské náměstí nebo nádraží Strašnice. Akorát, že tenhle požadavek neuspěl. Například prý obratiště nemají dostatečnou kapacitu na další tramvajovou linku, nebo v podobné trase jezdí autobusy 136 a 177. Takže se musíme spolehnout na původní trasování linek. 26 z nádraží Hostivař na Strašnickou, Želivského, severně přes nákladové nádraží Žižkov na Olšanské náměstí a hlavní nádraží a potom přes náměstí Republiky, Štrosmajerovo náměstí a Hradčanskou na Divokou Šárku. 22 jede z nádraží Hostivař na Průběžnou, Kohynor, Čechovo náměstí, náměstí Míru, IP Pavlovu, Karlovo náměstí, Národní třídu, Újezd, Malostranskou, Pražský hrad a Bílou horu. Zůstala jí i ta nepříjemná vlastnost, že má poloviční interval, ale jenom po nádraží Strašnice, kde půl spoju končí. Na Kubánském náměstí se přidává 24 v trase podobné jako linka 7. Na Kohynor, Otakarovu, Albertov, potom Karlovo náměstí, Václavské náměstí, Florence a dál do Kobylis. Také sem zajíždí 6 v nové trase z Kubánského náměstí na Kohynor, Otakarovu a potom IP Pavlovu, Karlovo náměstí, Václavské náměstí, náměstí Republiky a Holešovice. To je hlavně důležité pro cestující z nádraží Vršovice, protože právě odtud na IP Pavlovu doteď žádné přímé spojení nebylo. Z Čechova náměstí vede i dosavadní posilová 4, která jezdí opravdu jenom ve špičkách, a to v trase 22 na náměstí Míru, IP Pavlovu a Karlovo náměstí a potom na Palackého náměstí a Barandov. Tedy zastávka Slavia, linky 6, 7, 22x2 a 24, to dává 5 linek. Nic moc, ještě dneska potkáme víc.
Na Spořilově teďka probíhá velká výluka a oprava tramvajové trati, takže tam nejezdí nic, což je zhruba stejný počet cestujících jako při běžném provozu. Což přeháním. Ale nejsem si jistý, jestli je tam tolik cestujících, aby tam jezdili dvě tramvaje v soupravách. Jedná se o jedenáctku, která nás doveze ze Spořilova na IPBalovu muzeum, flóru a spojovací. A novou čtrnáctku v trase původní šestky na Albertov, Karlovo náměstí, Václavské náměstí, Masarykovo nádraží, Těšnov, Vltavskou, Maniny a Vysočany. Z vozovny Pankrác jezdí i nadále osmnáctka ve skoro stejné trase na Albertov, Karlovo náměstí, Národní třídu, Staroměstskou, Hradčanskou a Podbavu. A od náměstí Bratří Synků jedenáctku doplňuje třináctka ve stejné trase až na Želivského a pak do Strašnic. Trať z Výtoně do Modřan je dost dlouhá a také jezdí tramvaje v prvních zastávkách přetížené a v posledních zastávkách naopak prázdné. Na začátku jsou dvě nevyužitá obratiště, která by se na to daly použít, ale musím zklamat všechny romantiky. Nová linka 2 jezdí až na Braník. Ale není to úplně jednoduché. Trojka v původní trase z nádraží Braník na Palackého náměstí, Karlovo náměstí, Václavské náměstí, Masarykovo nádraží, Palmovku a Kobylisy bude jezdit v delším intervalu. A jako náhrada se jezdí dvojka, také z Braníka na Karlovo náměstí a potom Národní třídu, Národní divadlo, Staroměstskou, Malostranskou a Petřiny. Dál na sídliště Modřany pokračuje trojka jenom ve špičkách spolu se špičkovou posilovou linkou 21. V nové trase ze sídliště Modřany na Palackého náměstí doleva na Anděla Kotlářku. Po celý den zde zbývá 17. v nezměněné trase po nábřeží z Palackého náměstí na Národní divadlo Staroměstskou, Čechův most, Štrosmajerovo náměstí, výstaviště Holešovice a Kobylisy. Ve špičkách na sídliště Modřany tedy jedna linka přibyla, mimo špičku zůstala jenom 17. Nutno ovšem podotknout, že na dvojce a 21. budou jezdit malé solo tramvaje. Takže ta kapacita vlastně tak velká není. Těžko říct, jestli je to reálnou poptávkou nebo tím, že si to městská část právě vymohla, ale na Barrandov jezdí pořád 4 linky. Zůstala 12 a 20, které stále společně jezdí z Andělů na Újezd, Malostranskou a Chodkovy sady, kde 20 doleva na Hradčanskou a Divokou Šárku a 12 doprava na Letnou a do Holešovic. Opravdu už nejezdí ani na Palmovku, takže se z výletní tramvaje stala v podstatě úplně zbytečná tramvaj. Nově na Barrandov zajíždí posil A4, která z Andělů pokračuje po původní trase na Palackého náměstí, Karlovo náměstí, IP Pavlovu náměstí, Míru a Čechovo náměstí. To je právě ta linka, díky které se teď bez přestupu dostanete z Barrandova do Prahy 2. Potom se jezdí i 5 v trase bývalé 14 z Andělů na Myslíkovu a Václavské náměstí a potom po své trase na hlavní nádraží Flóru a Strašnice. Na Radlickou zůstala 7 ve své hodně neatraktivní trase Anděl, Palackého náměstí, Výtoň, Albertov, Otakarova, Kohynora, Strašnice. Ze sídliště Řepy jezdí také staré linky. 9 z Anděla na Újezd, Národní divadlo, Lazarskou, hlavní nádraží, nákladové nádraží Žižkov a spojovací. A 10 s 16 z Anděla rovně na Palackého náměstí, Karlovo náměstí, IP Pavlovu, náměstí Míru, Flóru, nákladové nádraží Žižkov a Palmovku. A potom 10 do Kobylis a 16 do Hloubětína. Stejně jako dřív mimo špičku končí 16 na Kotlářce. V tomto úseku se k ní nově přidává 15, která jede z Anděla na Újezd, Malostranskou a dál až na Žižkov. A ve špičkách odtud bude výjíždět 21 na Anděl, Palackého náměstí, Výtoň, Podolí a Modřany. Když to schrneme, na Andělu nastoupíme na celkem 11 linek a zůstává i na příští roky největší tramvajovou křižovatkou. V oblasti Prahy 6 si uvědomíme pár věcí. Jezdí se metro, stále nejezdí žádný autobus s Strahovským tunelem a nejezdí sem ani žádný přímý autobus z Anděla přes Strahovský kopec. Ke spojení na Smíchov musíme využít tramvaj čísla 20 na Malostranskou, Újezd, Anděl a Barrandov. Na druhé straně končí na Divoké Šárce spolu s 26 na Letnou, Štrosmajerovo náměstí, Náměstí Republiky, Hlavní nádraží, Strašnice a Hostivař. Ze sídliště Petřiny pojedete 1 po staré trase na Letnou, Vltavskou, Maniny, Palmovku, Ohradu a spojovací. A taky 2 v podstatě v trase 18 na Malostranskou, Staroměstskou, Národní třídu, Karlovo náměstí a potom Palackého náměstí a nádraží Braník. Na Bílou horu jezdí tentokrát 2 linky. 25 jenom prodloužená z Vyvychu v trase na Hradčanskou, Letnou, Vltavskou, Palmovku a Hloubětín. 22 má také svou původní trasu přes Pražský hrad na Malostranskou, Újezd, Národní třídu, Karlovo náměstí, IP Pavlovu, Náměstí Míru, Kohynor a Hostivař. Akorát je polovina spojů, odteď končí už na Vypichu místo té prodloužené 25. Podbava bude obsluhovaná nezměněnou linkou 8 na Letnou, Štrosmajerovo náměstí, Náměstí Republiky, Florence, Křižíkovu, Palmovku a Libeň a trošku změněnou linkou 18 na Malostranskou, Staroměstskou, Národní třídu, Karlovo náměstí, Albertov a Pražského povstání. V této oblasti bylo v posledních letech tolik výluk a změn, že se linky špatně pamatují, takže ještě jednou. Bílá hora má tradiční 22 se skoro stejným číslem 25.
Podobně je na tom jenom divoká šárka a linky 20 a 26. Na Petřinách si každý pamatuje jedničku, takže přidat o jedno vyšší dvojku už není těžké. A Podbaba má osmičky 08 a 18. 28 ani 80 neexistuje, takže už žádná chyba nehrozí. Holešovice chci také ukázat, protože dopadly dost zvláštně. Když budete hledat příčinu, městská část Prásadu možná není špatný směr. O trase linky 12 jste už totiž slyšeli. Výstaviště Holešovice, nádraží Holešovice, Dělnická, Vltavská, Štrosmérovo náměstí, Letná, Malostranská, Újezd, Anděl, Barandov. Má nahrazovat hlavně odkloněnou 14 a 24, které se tu dřív řetězily, ale jestli bude ta okružní jízda opravdu účinná, z Ortenova náměstí se do centra teď dostanete jenom šestkou a jediný posílený úsek je v podstatě u Vltavské. V Kobylisích je situace stejná, co zatím vidím, ohlasy lidé jsou za to rádi. Desítka jezdí na sídliště Jablice už 20 let, 17 tam taky vždycky zajížděla a trojka už jenom ochotně čeká na prodloužení do Vohnic, až tam budou koleje. Do té doby jezdí trojka ve svazku s 24 z Kobylis na Bulovku, Palmovku, Křižíkovu, Florenc, Masarykovo nádraží, Lazarskou a Karlovo náměstí. Potom trojka do Podolí a 24 do Vršovic. Dobré zmínit, že 24 nebude jezdit o víkendu. Desítka má svou pevnou trasu ze sídliště Jablice na Bulovku, Palmovku, Ohradu, nákladové nádraží Žižkov, Floru, náměstí Míru, Karlovo náměstí, Anděl a Řepy. 17 zase z vozovny Kobylisy na Trojskou, Výstaviště a stále po nádraží do Modřan. Poslední částí tramvajové sítě je Praha 9. Tam si někteří lidé uvědomovali dva problémy. Jednak na trati kolem Kolbenovy ulice jezdí asi 20 cestujících denně. Takže hloupé tam včetně víkendu vést linku v soupravách, která tam ale zůstala. 16. Z Lehovce na Kolbenovu, Vysočanskou, Palmovku, Ohradu, nákladové nádraží Žižkov, Floru, náměstí Míru, Karlovo náměstí, Anděl a Kotlášku. Plánované posílení ve Vysočanech zajistí 14. Ukončená na nádraží Vysočany, která pak jede z Palmovky na Maniny, Vltavskou, Těšnov, Masarykovo nádraží, Lazarskou, Karlovo náměstí, Albertov a Spořilov. Za druhý drobný problém se dá považovat autobus 183, který je malý a zbytečně doplňuje dostatečně silnou 177 a 195 z nádraží Libeň na spojovací. Ten by se dal odklonit přes Podkovářskou u Elektry a dnes neobsluhovanou zastávku v Chaloupkách v Hloubětíně. Osmička by se potom zkrátila na Harfu a jenom tak zadarmo by se ušetřilo. Což se nestalo. Osmička zůstala v trase Starý Hloubětín, nádraží Libeň, Palmovka, Florenc, náměstí Republiky, Letná, Hradčanská, Podbaba a 25 také v trase Lehovec, Hloubětín, nádraží Libeň, Palmovka, Vltavská, Letná, Hradčanská, Bílá Hora. A určitě jste si všimli, že obě linky odtud jezdí stejným směrem. To je hodně šikovný, že jo? Co dělat, když se vám nové linky nelíbí? Za prvé můžete napsat podnět Rapidu, třeba přes jejich web. Ale protože projednávání toho návrhu už skončilo, skoro určitě neuspějete. Za druhé, mezi Hostivaří a hlavním nádražím jezdí Arriva vlaky, což se samozřejmě netýká lidí, kteří nebydlí přímo u Hostivařského nádraží a nepracují přímo u hlavního nádraží. Za třetí, máme auto, ne? Zkrátka, jak jste asi pochopili, máte smůlu. Tramvaje takto jezdit budou a my si na to musíme zvyknout buď sami, nebo za pomocí toho videa na Metrobusu s názvem Tramvajové linky v Praze od září 2016. Takže prosím, doporučte toto video všem ostatním, které by to mohlo zajímat. Stačí poslat odkaz, ať se podívají. A pokud to bude mít úspěch, tak slibuju, že mám připravená ještě zajímavější témata. Hezký den.